Doktorka Marta Hrbáčková patří mezi stěžejní lékaře kliniky LLC plastické chirurgie a laserového léčebného centra. Vystudovala lékařskou fakultu Univerzity Palackého v Olomouci a drží atestaci z oboru dermatovenerologie 1. Je členkou řady lékařských společností se zaměřením na dermatologii. Na té práci mě baví právě ta pestrost a musím říct, že vše, co se děje v té dermatologii, je pro mě obrovskou výzvou. A vždy se snažím docílit toho, aby to bylo perfektní. Jsem hrozně ráda, že prostě mám kolem sebe spolupracovníky, kteří mi to umožňují a díky tomu myslím si, že máme tady docela dobrý zvuk a tím pádem se vracíme do práce rádi. Na klinice v Opavě pracuje doktorka Marta Hrbáčková od prvopočátku s týmem dvou chirurgů a dvou sester. Vycházíme-li z toho, že jsem klasický dermatolog původně a že mě dermatologie velmi baví de facto do dneška, tak asi mým nejoblíbenějším léčebným postupem je léčba akné a růžovky, tudíž obličejové dermatózy. Jsem přesvědčená, že obličej, protože je celoročně vystaven v podstatě tomu, co každý z nás může na tom druhém vidět, tak je to pro někoho velice nepříjemné. To, co na kůži má, že ty problémy trvají dlouho, neví si s tím rady a vidím nejlépe na tomto zlepšení, vidím nejlépe, jak ti lidé vlastně pookřávají, jak jsou spokojeni, jak najednou mají dobrý pocit. Často se mi stává, že přijdou klienti nebo klient a zeptá se mě, vy mi to budete dělat tím laserem? Já jsem tady přišel na ten laser a já se zeptám, který laser? Já jich tady mám asi 6 a každý z nich umí něco jiného a samozřejmě teď všichni jsou překvapení. To je fajn, že to portfolio, to spektrum, to, co dnes vlastně nabízí kliniky všude možně, mohu já tady nabídnout v tak malém městě, jako Opava je. Od klasických dermatochirurgických výkonů, jak jsem zmínila, odstraňování znamének a výrůstku, dnes k tomu přibyl zákrok odstraňování zarostlých nehtů, takže tak trošičku jsme tady tu problematiku vzali chirurgům, ale ty laserové výkony skutečně nemají chybu. Dále ještě potom pracuji s vaskulárním laserem, který umí vyřešit v podstatě bradavice virového původu. Dále potom umí ovlivnit vrásky a také různé problémy vaskulárního typu, jako oheň a podobně. A kromě těchto laserových přístrojů mám takzvaná intenzivní pulzní světla k dispozici, což jsou přístroje, které umí odstranit z kůže slunečně nebo poškozené sluníčkem všechno, co na ní nepatří. To znamená rozšířené žilky, pigmentové skvrny, takový zhrubělý relief. A kromě toho ještě tady nabízím další typy zákroků, což jsou peelingy. Chemické peelingy nebo mechanický peeling. Mechanický peeling provádím diamantovou dermabrazí a chemické peelingy chemikálií, kterou vlastně aplikuji na obličej. A taktéž odstraňuji podobné typy, řekněme, nerovností pleti, sjednocují barvu pleti a tak dále. Takže to je všechno to, co tady můžeme nabídnout. Z injekčních metod už jsem zmínila aplikace výplňových materiálů, aplikaci botulotoxínu a v neposlední řadě taktéž injekční skleroterapii, což je v podstatě léčebná metoda k odstranění žilek na dolních končetinách. To, co na doktorce Martě Hrbáčkové oceňuje řada jejich klientů, je její lidský přístup. Každého z klientů vnímá individuálně a snaží se vciťovat do jeho problémů a, jak sama říká, musí občas zastávat i funkci psychologa. Co se nám ještě podařilo tady vlastně vytvořit, je spolupráce. Spolupráce s lékaři, s kolegy, kteří si nikdy neví rady, se svými klienty, pacienty odesílají k nám a vlastně mám vždycky takový pocit, že jsme poslední stanice pro ně. A nebylo by mi příjemné, kdybych si nevěděla v té chvíli rady, jak jim pomoci. A oni samozřejmě s určitým handicapem žijí už dlouho, ale myslím si, že dobrý dermatolog musí být také skvělý psychoterapeut. To znamená, musí se umět vcítit do těch pacientů, do těch klientů, musí umět pomoci taky jinak, musí být na stejné vlně. Takže je to taky trošičku o té duši. Je to o tom pomáhat jim cítit sám sebe trošičku jinak a vnímat ty choroby trochu jinak. A myslím si, že se nám to daří.